Vyprodaný stadion viděl na začátku z obou stran hodně bojovnosti, profesorské obranné pojetí Rapidu Vídeň a útočnou snahu Bohemians korunovanou překrásnou spoluprací chaloupka Němec Janečka, která znamenala první gól v síti hostí. Fotbalová lahůdka stojí za zopakování, zejména způsob, jak nachytal Janečka, Gargera i výborného brankáře Feuerera, kandiduje na titul gól kola. Domácí pokračovali v ataku, ale jejich největším nepřítelem byla vlastní nepřesnost. Přeci jen ale málo chybělo 7 minut před poločasem, když zelenského střela trefila tyč. Za stálé převahy domácích končil první poločas, když se najednou ve středu pole objevil sám s míčem host a domácí zároveň Antonín Panenka a jeho chytrou přihrávku dotáhl až ke gólu neuvěřitelně rychlý Keglevic. Tenhle průbojný útočník naprosto zastínil slavného Krankla a proháněl obranu Bohemians po celý zápas. Vyrovnávací gól do šatny domácími fotbalisty hodně otřásl a jejich hru poznamenal nervozitou a nepřesnostmi. Naštěstí zůstala bojovnost a tak, když se už Rapid těšil do šatny, přišla nejprve rána Prokešová a pak důsledný Němec vyhrál souboj s Feuererem. Tenhle ten gól může znamenat opravdu hodně. Byl to nesmírně těžký boj s vyspělým soupeřem a v odvetě musí klokani přidat k bojovnosti i víc fotbalové invence.